koukejte na mě, já jsem element temné energie a vyhraju tenhle ten Lucky Block Race. Bom, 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 bom. Au, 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 co jsi děláš? Co jsi to, proč to udělal? No, chtěl jsem ukázat, co mám za speciální element. Jaký element seš ty? Já jsem elektřina, chceš něco vidět? No, ukáž. Sleduj, jak tím tě můžu zasáhnout? To vypadá hodně nebezpečně, možná ještě trošku víc než to moje. Jo, a tady mám ještě takhle malé blesky, jsi na řadě. Tak pěkně tlapný. Co seš ty za element, kde? Divá. Děláš si srandu, to je podvádění, kyďáku. No, není to úplně easy. Ne, to vypla. Kyt je mrtvej. Bo ticho. A co umíš ty, horníku? Co seš vůbec za element? No, já mám ten nejlepší element, dělej, co umím. Ty po mně házíš kameny. Já padám. Ty nubes padni. Já tě zachráním, počkej, už tě má tu cestu. Ne, vypni se. Tak uvidíme, jaký element je nejlepší. Za mě rozhodně temná energie. A já jdu otevírat první elementální Lucky Block. Uvidíme, co tam bude. Sakra. Zase padáš, nube. Já se spadl do lávy, to není vůbec dobrý. To urychlím. První smrt. Jak to, že umřu hned teď, honku, názej na mě ty kameny, mě z toho bolí hlava. Au, au. Umři. Ty mě za chvilku zabiješ. No a ti chci pomoct, co jsi tam se čekat. Au, to hrozně bolí moje hlava. Jsem mrtvej. Není zač. Tak, kdo chce to vydat Lucky Block, teď já jsem tam měl spíš smůlu neštěstí. Kde tady všude voda, to je nechutný. Oveska si můžeš ty. Tak já budu druhý. O, luka, šípe. To je docela dobrý, máš štěstí. Ty strefil kyďáka, kyďáku, otevírej další Lucky Block. Co děláš, jej postavím pevnost, vlastně. To jde zničit, co to je? Fuj, teď teče všude voda, co jako děláte? Já to zničím Lucky Block, konečně. To je tady tenhle let, když rozbiješ ho, tak s něho teče voda. Horníku, teď můžeš otvírat ty. Tak se ukáž, co mi padne. Doufám, že něco OP. Máš tam Lucky Sword, děláš si srandu, ten je hodně dobrý. To vyzkouším, jo, kde. Ne, ten meč nic nedělá, tak nic. No jo, nechtěl bych ho mít, otevírat další Lucky Block. Tam je obří zombík, počkejte, ho zabiju svojí schopností. A jo, počkej, sleduj, hoří. Ugriluj ho zaživa, oveska si. Au, možná se někomu ubral. Jak tam dal vodu, asi abys ho nezabil, nebo nevím, proč jí tam dal. To je zabijatka voda, díle, je ochutné. Já ji nechci, kde, já ji nechci. Ne, co děláš? Ovecka si můžeš otvírat. Já jsem v tom. Máš tam obří Lucky Block, chceš ho pomoct otevřít? Mám tady bednu, tak mi někdo otevřete, protože tady v téhle bedně jsou jenom jabka. Co to je tady, musíš ze strany to kliknout. Tak to udělejte, protože já jsem v tom Lucky Blocku. Já to nevidím, počkej tady. Asi ten Lucky Block rozbitý, Ovecka si. Já jsem totiž vybral nějakou bednu, co byla v ně, myslíš, že to bylo tím? A jo, to bylo z té strany, byly páčky, aha. To asi tím, ty nubes, to pokazím. No, teď můžu otevírat, kyďák. No tak já to na to. No tak jak překází ten led, do toho tady postavil. Já tě vezmu, počkej, au, co děláš? Kyďáku, to jsem postavil ty? Ne, nepostav, to postav tvoje mama, co tam bude? Ty jen týčka, jen tě odpálím za chvíli. Děláš si srandu, to je dobrý, ale uvidíte, že můj element temné energie bude stejně nejlepší. No jasný, nejlepší, nejsnad hlavě si to tak. Horníko, můžeš otvírat? Já jdu na to, někdo zabil, někdo mě schodil. To byl omyl? Jaký omyl, tohle taky omyl, co to je? Na to pilce. Vička, tak to bych fakt nechtěl. Teď jdu otevírat já, uvidíme, co tam bude. To je můj. Promiň, kde, tak si můžeš otevřít můj. To jsem neschopný, tady má sechno, protože já se nechám jednu tocku, tak. Ty nepoznáš ani svoji barvu, o můj bože, barva se dostali úplně hrozné věci. Co ti padlo, kde? Vony. Ovečka si můžeš otvírat ty, tam není žádný diamond block. No já na co mě emera, že nemám ani krumpáč. Já vytěžím. Tak si to vytěž, protože je to pes zbytečná. Když to vytěžíš ruku, tak je ti to stejně na nic, horníku, běž teda chtěl otevřít svůj Lucky Block. Tak jo, co mi padne, co myslíš, že mi padne? Nic. Další redstone, to je pěkně na nic. Co dělá tohle? To je TNT, čo, možná ten Lucky Block odpálíš a nepůjde ti otevřít, uvidíme. A bom. Co se tady děje? Mě taky padl Lucky Sword, ale má štěstí nula, to je na nic. Tak asi otevřu teďka oveska na zadě. To je jedno, ne. Můžeš si tak možná číst, teď ty kyďáku. Ne, pomát. Sakra, haha. Co udělá, o můj bože. Kyďák je mrtvej. No, takovou smůlu. Horníku můžeš otevírat teď ty. Jo, tak jo, kaž. A co to je? Co je v té česce? Tam jsou věci z vesnice, jo, to mi k ničemu. Jo, to jsem dostal taky benu, to je taky ten starter pack. Víš co, ty začátečnické věci, kdy se spawneš. No, to je úplně zbytečný. Mně teď padl Luka strašně moc šípu, to se bude hodit. Můžeš otevírat ty? Normální, ten už mám taky dávno. Ryby, aspoň mám nějaké jídlo. Fuj, ryby smrdí. Já mám nic za
ztratím. Já taky nemám nic, jestli máš aspoň helmu nějakou. Aho, sámol. Je pan enchant, já chci někdo enchant. Já nemám žádný XPčka, takže mi na nic, jdu otevírat další lucky blok, tady není nic. Počaté tohle a nahoře diamond blok, ale já ho nemám jak vytěžit, sakra. Tady jenom díra, co to je? A jo, počkej, to jsem nebyl já ten blesk, ale můžu to udělat i já ten blesk, boom. Dobrá práce, oveska si. Tady dává někdo TNTčka, co děláš, horníku? No, kdo to tady bouchlo trošku. Já tam ani nejsem, já tady plavávám na holo. Oveska si můžeš otvírat. Okej. Tady je tvůj problém, co to má jako znamenat? Vůbec nevím. Au, já jsem se omylem zabil. To jsi udělal sám, ale. No, říkám, že jsem se omylem zabil. Však pořád žiješ. Ale málem jsem byl mrtvý a nemám už HPčka, kdo chce to otevírat teď? No, já, mě to je holník zastavil. Počkej, když musíš takhle, ti pomůžu, tak a ty to zmáčkni. A co stane? Teď se objeví. Já mám ex. Co ti padlo, kyďáku? Já mám taky, dívej. A to je strašně silná. To je strašně úplně, neprodáš mi ji. Ne, nepodám, haha. Já ti za ní dám rybky. Ne, nechte mě. Hej, on je to, on je zlý. Asi bych ji děláka radši nechal, horníku, pojď otevřít poslední láky blok a pak půjdeme skákat sem dolů. Počkej na mě, jdu na to. A, jenom šípy. Ne, luk mi padl. Koukněte se, tady musíte skočit dolů a pak se odrazit přes ten oheň na další láky blok, tohle bude docela těžký. Tak skáču. Já mám ale levitation, mě se to podle mě neodrazí. Můj bože. Jsi měl skočit ze zhora jakoby a rovně. Já tam postavím cestu, potkaj. Já si můžu postavit sám. Mně něco napadlo, koukni oveska, si udělám takový speciální obvod, jo, který mě vystřelí. Jak spadl dolů? Ne, to jsem postavil cestu. Ne. Koukněte se, mě ale napadlo, co si postavit. Takhle vezmu slime blok, píston a teď se prostě odpálím. To by mělo fungovat, jestli se nepletu. To mě zajímá, co z toho bude. Odrazilo mě to, vidíš? Moc slapný. To není trapný, to je dobrý, ty neumíš to, co jak jde. Bom. Otevírám další lucky blok. Lucky poušny, paráda. Dáš mi. No, tady máš. Já jsem rychlejší než vy všichni. Co to je? Jseš neviditelný, to je docela dobrá schopnost, oveska si. Já mám zase takovou schopnost, že jakoby pomalu padám, ne, já spadl dolů. Počkej si tady postavit, let, au, já dneska umřel. Okej, děkuji, počkej, jo, tady vyplavu, díky. Já jsem rychlejší. Co děláš? Ty jsi mě zabil. Jak jsem tě jako mohl zabít? No ta tvoje koule. Promiň, on je hodně OP. Mě nedává naštěstí damage. Tak já jdu čekat se, mám, můžete otevírat teď vy? Na dotazí tenhle. Ne, to je lapis, aha. No to je docela na ní, co padlo tobě, kde? Za ty nástroje tlapný. Já jste jenom postel, abych nemusel chodit ze zadu. Já jsem také vyspím. Já si taky vyspím, horníku, moc děkuju. Mě padl dort, nechcete někdo dortík? Já bych si dal, nechceš mě pozvat? Jo, tak pojď, dej si. A mňam, díky, byl skvělej. Já jsi jel celý. Tak jako měl jsem hlad, ne? Teď otevírám zase já a je tam. Kamenný nástroj, ty jsou úplně na nic. Proč jsem neviditelný? Si toto vymaš, ne, vypím léko. Musíš zabít, ne, to jak nejde. Podle mě tuhle tu schopnost mám jako svůj element, že si to můžu zapnout. Já ti pomůžu. Jak mi jako pomůžeš? Kde to není moc dobrá pomoc? Chytal. Co jste jako udělali, vy jste mě zabili a pořád nejsem vidět. Jsi? Co? Já to vidím. A dobrý, už se máte pravdu, tak já jdu skákat dál. Tohle je docela těžký parkour. Jsem tady, kdo otevírá teď? Mě padlo o 20 diamantů. To je docela hodně dobrý, nechceš mi půlku dát? Ne, ale já mám dřevo, takže já si můžu udělat pickaxe. No, teď otevírej asi ty, horníku. Já potřebuji jídlo. Ne, tam ještě štěstí nula, zase co to je. Mě padly stejky. Stejky jsou docela v pohodě, co budu mít tady? Kamenný nástroje, jako ty jsou možná lepší než ten lucky sort, ale taky nejsou moc dobrý. Já mám strašnou smůlu, jako čekal jsem, že element energie bude přinášet štěstí, ale spíš jsem se pletl. To je zase voj, ty nuba. Jako jsem element temné energie, nebo voj, to máš pravdu, element voidu. Můžeš otevírat i kyďáku, auto pálí. Energie jsem já. Ty jsi element blesku, ne? No však to je ono. Tak otevírej lucky block. Kdy jsi chtěl otevírat? Tak to otevřu, co tam bylo? Znělý maso, kde to bych fakt nechtěl. Horníku, co tady děláš? Nic, co jste hraju. O můj bože, to nebudu moc otevřít, oveska si můžeš. To ne, to je ten, ne, o můj bože, já mám je půl srdíčka. Chudá králík, ty jsi ho málem zabil. Otevírej, horníku, ten svůj lucky block, co máš dole. Co jste tady postavil, jak se mám dostat? Kašťa, co to je, to je nějaký magma cube. Tak to bych fakt nechtěl, dáte mi někdo nějaký jídlo, já mám hrozný hlad, ty máš ty ryby, ne? No tady máš. Já mám jednu rybu a mám dvě jabka a tři chleby. Fajn, tak já si dám tohoto znělý maso, jak mám otevřít na ten lucky block, horníku, co jsi to udělal? Počkej, já mám vlastně na šlapný desky, ty můžu dát sem a otevřít to. To je moje oveska, si dej mi to. Jak se otevřít, to není možný. Jsi to klidně zeber. To jsou dobrý poušny, nemám strenčku, spítku, můj bože, slowness.
a Jumbus, to se bude hodit. Kdo te vídáte teď, kde co ti padlo? No, jen na stole, dal si kovovi. No, to je docela na nic, můžeš otevírat ty horníku. A co jídlo, prosím jídlo, ne. Ty spadlo dolů jídlo. No, dolů ti něco spadlo, nějaký jablka tam byly, ne? Jo, fakt, jdu se podívat. Oveska si můžeš otvírat. Tak jo. O, 4 v jednom a zlato. O můj bože, ty máš 4 gold bloky, děláš si srandu, to není fér. Ty jsou hlavně 4 lucky bloky. O, to jsou lucky bloky. A další dia. Ty už máš na full set, ne? Tady je nějaký kyblík, ten se možná taky bude hodit. Ne, Bob! Ajaj. Oh, tak ten je hodně silný, Oveska, si pojď ho zabít. Ne, on jde ke mně, hej, zabij si ho! Tak počkej, mě nespadne dolů. Já mu tam můžu poslat ty blesky, protože já se nějak postavím nahoru. Jem tam poslal ten Vojt, ale mu to nic nedělá. On jde ke mně pomáct! Co to tady padlo? Ne! Ocha, to byste otevřel lucky block. Jak se jako otevřel, zabil s těma bleskama? Zabil, jenom na jeden blesk, takže já nemyslím, nahoru neprohrajete. Dívej, co tady padlo. Počkej, co padlo, horníku, kde seš? Tady. Vidíš mě. Už tam běžím, co tam jako je? Padly lucky poušny a lucky poušny, které jsou jako, nejsou lucky. A proč mi otevíráš lucky bloky? No já za to nemůžu, z toho použil blok, on to otevřel. Padej dolů! Tak se otevři ten můj klidně a au. A, tak já se otevřu tvůj, za to, že jsi to vykradl mě, tak já to vykradu tobě. A co tam bude, prosím, něco dobrýho? A, na co jsem jako dračí vajíčka, mám strašný hlad, to si můžu možná tak udělat dračí omeletu, a kdo by si chtěl dělat? To je dobrý. To máš ze stejné dimenze, však ty jsi Void. Jako jo, co s tím můžu dělat? No otevírej teď ty oveska si. O, čestka? Vypadají samé dobré věci, no jako tady jsou jenom chleby a jídlo. Teda můžete si sebrat to dřevo, ne, já vám dřevo prodám. Já ho nechci, kde otevírej. Tak já, vylej ten tlek. Ty to máš zase dobrý věci, děláš si srandu, to nemyslíš vážně. Lucky Paulson, lucky posto. Teď otevírám já. Ho. O můj bože. TNTčka! Bacha. Já se bojím. Zabilo mě to. Ach jo, jsi hloupý. Jste fakt jako neschopný, já jsem skoro jste neumřel. Já se to nemůžu, že mám takovou smůlu a padají mi tak špatný věc a vy máte zase naopak štěstí a padají vám dobrý. Hodně kdo má štěstí a někdo má smůlu a já mám zase štěstí v tom, že mám tu nejlepší holku a vy holku nemáte, já mám holku Miu. Ok, ale my jsme se neptali. Jo, to je pravda, my jsme se neptali, no. Já jsem jak bugla, mám nekonecný, to běhám na ledu. A cože to není fér, kyďáku, oveska si můžeš otvírat. Sama v první musím dostat, ale chcete to jídlo? Kde kam zběžel? Já teď žádný jídlo nepotřebuju, kde co tady děláš? Ne, ten jsem tady plosal. Já jdu za ním. Ne, nemůžeš jít za ním, ještě otevírat další lucky bloky, horníku. Kde otevírej, nebo oveska si otevírej teď lucky bloky. Otevírám. O, ne, tenhle ne. Já jdu otevřít, také, dívej se. Ty jsi zase zabil. Ne, teď ho nezabos na vanhy to veska si. Protože jsem spadl a už by došla mana, musím si zase dobít a zase jsem spadl. Ta mana se dobí docela rychle, ale nemůžeš během toho běhat, to je na nic. To je jedno, aspoň takhle si doby a můžu to zase použít. Kdy otvírej, co jste to udělali? Já jsem zkusil tylko jeden pousun, Jan, to je poda. Tak otevírej, kde? Jo, otevři to, kdy já teď čekám. Mně se nejde dostat ven, dobrý, tak? Nevím, go to je aspoň. Dík. Daj mě ho. Ty jsi mu to vzal horníko, za to si možná zase sloužíš trest. Co tady je napsaný? Já jsem asi dostal ten trest. Tohle ten trest, za to, že jsi mu to vzal. Já to dám, kde? Tak ne, tak nedám, jak chce. Umřel. Teď otevírám já. Další vejce, děláte si ze mě srandu. Máš spoustu těch vajíček, co ten kůň tam dělá? Nevím, to je prostě normální kůň. Kde můžeš otevírat? Já jsem si sem kalodil ty laky pousny a nevidím ani na krok. To je kůň. Já to vidím, kde co se tam jako děje, tam je úplně strašně moc nějakých divných věcí. Počkej, já se tady tady nevidím. Co měli stasis? Tak pojď otevírat ty horníku. Pacha, ty mám koně. Ty jsi neviditelný, kide. No a to jsou ty pousné. Ach jo, počkej. Tak, jdu otevírat. Jo, sleduju, kide, jak otvírej. Zajíček. Zajíček a zabijácké. Jo, jsem tě zabil, dobrý, teď jdu já. Co tam máš, horníku? Šípy, ty jsou docela dobrý. A já jdu otevírat další lucky block a je tam. Na co by jsou bakety? Pojď, tady je baket s vodou, ten je docela dobrý a slávou, to se může hodit. Hej, vrať mi to, veska, si ten baket slávou mi vrať. Jo, sorry. Ne, o můj bože. Děláš si srandu, paráda, no tak je to dole. Ne, já to mám u sebe. Tak mi to pojď hned dát. No počkej, tak já ti dím ty mléko. A tady máš tu vodu a tu lávu ale nemám. Jo, tu mám já, ale potřebuji hlavně tu vodu, ta se bude hodně hodit, až budeme bojovat. Třeba při PvPčku dám si k sobě, abych nezačal hořet od těch tvých blesků. Otevírej oveska si další. Ty máš vajíčko. Pořád... Ne, já pořád padám. Ty zase spadl z ty nube. Tam je lucky block dole. No tam postavím cestu. Kde, kdo mě zabil? To jsem já nebyl, já nemám výbusné, ne. Co, to jsem já taky nebyl, já jsem hodil Lucky Potion. No Lucky Potion může
udělat i to, že nás zabije horníko, nebuď to dobrý nebo špatný. Cože, já prostě taky, když taky pošlám být šťastný. Dia. Já se taky dia. Děláš si srandu, kolik už máš diamantů, to fakt není fér. Díky za 9 dia. Už mám celý stack, jakoby. No, já nemám vůbec žádný diamanty, tak otevírejte teď vy. Kotete. Na co ti jsou kočky, kide? A tady Bob. Počkej, zabij toho Boba bleskama o veskasy. Já jsem se spavl, počkat. A já ho zabiju jedna vodou, dívej. Ty tam dáš tu vodu, ona ho zamrzne, ne, kide? To zabij ty kočky, to zabij ty kočky. Ale to nezabij Boba. Možná to nefunguje na zlý monstra, nebo nevím. Pozor, já ho odpálím. Dobrá práce, je mrtvej, haha. Co z něj padlo, asi nic. Možná něco z něho padlo a ty kaktusy to zničili. Asi jo, no. Tak já už jsem dál bacha na ty kaktusy, dává to damage. Fakt, já schytlaj. Oveska znova spadla, tak si otevřu lahký bloky a kočky. Kyďáku, můžeš otvírat ty, než sem přijde. No, and badly. No, ty jsou docela na nic, tak ty horníku. Já jsem spadl, jak mám slowness, tak já furt padám. A vy jste takový noobové, vy furt jenom padáte, nemáte někdo nějaký jídlo, prosím tě, kyde? No, mám pafunky. Já jsem ti dával ty pufferfishky, měl si ze zebrat. Nebudu jíst pufferfishky, Oveskase. No vidíš, nechceš jídlo tím pádem. Já jdu otevřít. Tak otevírej, horníku. Wow! Co to je? Tak jak jo. Ty zabalský děka, tam byla nějaká velká exploze, co budeš mít ty Oveskase? Počkej, tak já ho otevřu a první si sem hodím postel. Ty máš postel, paráda, taky se tam vyspím, aby nevybouchlo, tak dávej bacha. Ne, zase ty, zase ta čarodějnice. Koukej, a já ji taky se střelím. Parej dolů, je dole, ty jdu otevírat další já. Skáču a je tam. Obří lucky block. Co tam bude? To bylo TNT bez, tak já jsem zase spadl. Tam budou diamond bloky. Ne. Ne, co děláš? To byly fakt TNT, že byste měli pravdu. Co respawni, dal jsi tam set point? Nedal. Dáš, jak jsi tady. Jo, dal, super. Počkej, tohle musíme nějak přeskočit, já to naštěstí dávám, protože mám tu rychlost a otevřu si. Tak teďka sedu, mě padnou diamanty, stopro. Uvidíš. Tam budou. To by bylo hodně nefal. Ale nekradem, haha, on spadl, ne, oni spadli dolů. Jo, já jí mám, díky. Díky. A už mám stejně hodně, už mám celý stack, takže to stačí. Kdo chce půl staku diamantů? Já chci, ale za to si jen tuhle chobotnici unlucky. Jo, tak já se jdu podívat. Co umí ta chobotnice vůbec? No jo, to miloutka, dívej se na ní. Mně připadá hnusná a hlavně nešťastná. Koukni, co z ní udělám, kide. Ne. Ona umře. Na. Kide, kde seš? U tebe, jak má ten lucky block. Jo, tak počkej, už jsem tady. Já si musím dobít manu, abych mohl zase útočit a jdu otevírat další lucky block, tak je dobitá, otevírám ho. Ne! Jej, já chceš pomoct, tak počkej, pojď. Já to zvládnu sám, nepotřebuji tvoji pomoc, jako tady mám vyplavat. No můj bože, tak počkej, tohle ti možná zničím, žiješ ještě, jo? Jo, nesažnu za chvilku topit, pomoc! Počkej 5 sekund, možná 4. Co tam děláte? Teď. Díky, málo jsem se utopil, seš kamarád. Já vím, a za to si můžu otevřít tvůj lucky block. Jo, tak fajn, otevři si tady tenhle. Tak já si první otevřu svůj, ale ne, můj bože, ale teďka mi padnou bez tak diamanty, sleduj. Tak jdu já otvírat. Jo, zase lucky pouště, děláš si srandu. Já mám tak milion. No, teď můžeš otvírat ty, horníku. A já mám ještě tady. Ne, TNT, sorry, hoši. Ach jo, čestka. Co tam budeš mít, horníku, tady v tomhle? Jabka jsem tam měla, tady budu mít. A co to je? Můžu si vzít ty jablíčka, prosím? No, klidně jsem ty jablíčka, tohle to vyhodím. Díky, já mám strašný hlad, to se bude hodit. No tak oveska si pojď vzít můj lucky block. Za to, že jsi mě zachránil. Počkej, já jsem třikrát po sobě spadl, ukáž. Nice, a dívej se, tohle budou diamanty, protože mám největší štěstí na celém světě. Uvidíme, radši půjdu trošku bokem a je tam TNT. Zase TNT. Mě to naštěstí nezabilo, haha, a to by to odpadlo i ten další lucky block, Oveskase. Co dělat? Tom jsem vytěžil, ne? Já nevím, já myslím, že ne, ale to je jedno, tenhle už bude můj, tak pojď to teď otevírat, vy horníku můžeš. Kam zmizel Kit, on tady před chvilkou byl. Já jsem umřel kvůli tobě, ten nuba. Ale ty šíp nevystřelil jsi, ne, horníku? No možná jo, počkej, co je tohle? Fuj, ryba! Tohle a tohle. Pozor, tam je Evoker. Au. Počkej, zabiju, už umíraj, dobrý. Mě padl healou spousem. Ty oveska, ty tvoje blesky jsou pořád o něco víc úplně, než to moje mi přijde. Já vím, a to ještě nejsou ani ty ultimátní. Cože, ty máš ještě víc? No, já mám tady tyhle, Ty jsi mě zabil? Ne, já ne, to byly ti tady ty malé potvory. Já jsem je neviděl. No nic, teď můžu asi otevírat já. Já jdu otevírat, uvidím,
uvidíme, co tam bude. Oni jsou tady pořád. Počkej, zabiju, pojďte sem, mám ironový meč, ironový krumpáč, to se bude hodit, já jsem měl někde diamond blocker, už nevím kde. Já to otvírat teďka, diamondový krumpáč. Děláš si srandu, teď otevírá kyďák, ty máš docela dobrý věci, kyde, teda horní teď otevírá. A co to bylo? Aha, to jsem nechtěl. Blesky, blesky! Jak se tady vzali? Zachraňte mě, pomoc, pomoc. Oh, dobrý, už jsou mrtví, já jsem se bál. Pomoc. Já jsem je zabil, počkej, otevírám. Kalhoty. Horníku, já tě zachráním, koukej. Ne, prosím, prosím. Haha. Ale to nestíhám s tou vodou, a ty tam přežiješ naštěstí. Tak, teď můžu otevírat horníka, ten je dole, tak se otevřu lucky block, já no. Lucky poušny, let's go, ty se budou hodit. Jako u koso, lucky poušny, už jsem otevíral moje lucky bloky. Ne tvoje, ne, neboj, mě padly lucky poušny, teď můžeš otevírat ty. Teď já no. No, ajajaj. Ne, pozor. Mě to nezabije, dobrý. Ovečka si můžeš. Ty krásu, my tam máte samé nebezpečné věci. Ty taky docela, co to je, kyde, kyde, otevři lucky block. To nebylo moje, to jen kala holník. Promiň, já ho zabil tím lucky store, nebo to je to vykopalo, ten lucky block, promiň. Tak já otevřu tvoje lucky block, na tohle fakt nemám mailové. Děláš si srandu, tak se ho otevři, no. Hodiny, super. To jsem vůbec nechat. Horníku, otevírej. Jo, jdu na to. Co tam máš? Co to je? Já jsem z toho dřevěný nástroj, co to taky jo? Kyďáku, mám tě vytěžit. Ne, to fakt bylo nechtěl, přísahám. Vy to je hlozný. Já jsem tě chtěl vytěžit z toho ledu a to prostě ty se nějak bugla, já jsem tě nechtěl zmlátil. Horníku, ty jsi mu zničil lucky block. Ne, nezničil. Ne, on ti zničil lucky block, otevři si jeho lucky block, Kyďáku, on tě ho zničil tím lukem. Ne, já jsem nic nezničil. Bodne to ničí, ta sika na to ze. Paráda, jsme si zase o věci, teď můžu otevírat ty oves kasy. Tak jo, ha. Tak teďka se skončil, Lukáš. Ty máš lucky, já si stranu, ty máš lucky bow, jako já ho mám taky naštěstí. Koukej, co dovedu. Lucky bow je nejlepší. Dobrý, au. O můj bože, co to udělal ten luk, to je hustý. Jdu otevírat další lucky block, a co tam mám? Diamond match, hero sword, tak teď jsem vyhrál. Cože, ten nejlepší meč na lucky blokci? Na moje blesky ale pořád nemáš. Jako ty blesky jsou hodně dobrý, oveska, si můžeš otevřít další lucky block. Tak je, pače, tak sleduj, zase dostanu další diamanty bez tak. To budou ty NTčka, utíkám radši pryč. Nebudu, já tady zůstanu, protože tomu věřím. Ne, oni spadli dolů. A mám je. Tady nějaký ale zůstali, dva, to je pěkně na nic. Horníko, otvírej, než přijde kyďák. Bocha ti kradit diamanty, oveska si. Dobrý. Ty máš taky hero sword? Jo, mám taky hero sword, počkej, jak funguje. Můj bože. Jejda, kyde, promiň. Kyde, seš v pohodě? Ne. No, promiň, kyďáku, pojď si otevřít lucky block. Já jo. Asi ty než kyďák přijde, tenhle je můj, ty můžeš tady, no. Co to? Ne, charge creeper, ne. On zabalí tebe, kyde? Já, mě to nebaví tam chodit pořád. Nebo už je nikdo zabíjet nebude, to bylo omylem. Počkejte, mám postel další, tak a jdem sem. Na, ještě taky hlavně to, aby se nezničila. Třeba i kyďák zničí tím dalším lucky blokem, on tam má obsidian, to se může hodit. Kde chceš ty diamanty? Ne, já tady si postel obsidian. Tak, já jdu otevřít další lucky block, blesk, super, oveska si, wow, tohle se ale bude hodit, tak. Diamond block. Ten je, horníku, vrať mi ho. Chceš tohle, anebo diamond block? Diamond block, tam jich je 9. Ale jak ty mám 31, takže jsi přišel 31 diamantů. Ne! To jsem fakt nevěděl. No, můžete otevírat vy. Oni ještě musí dotěžit tady tyhle dva, ještě kyďák musí tenhle otevřít. Chcete sedlo? Ne, sedle mi fakt na nic. Kyďáku otvírej. Máš tam bloky, ty jsou taky na nic. Tohle taky na nic. Vajíčka, můžeš si udělat nějaký dort? Oveska si otvírej. Ty jsi umřel. To jsem nechtěl, to byl omyl. Dozadu, kam jdeš? Děláš si stranu, kdo z vás mě jako zabil. To byl oveskaz. Já ne, ty víš, že jsem byl tady. Počkej, dívej se, budou další diamanty mimochodem. Ne, tak nejsou. Bacha. O můj bože, teď to začíná být nějaký extrémní. To se vybouchlo. Kde máš armor? Já už nemám něco z nic, ale to musím zase další vytvořit. Paráda, tam mám hodně jídla, to se bude hodit. Tak. Tam se jak zastavila ta voda. Jak já to vidím, no, kde se to otevírá teď? Já to otevřu, ukáž, co to je, Heroes Bow, ukáž. Ten je docela dobrý, hej, nestřílej po mně, prosím. Jo, tak můžu po veskasovi. Teď sejmuj, tak, pom.
Bacha, bacha. Haha, to nepřežiš, protože já jsem lepší lukostřelec. Lepší Lucky Bolter a ten Heroes je na nic. Haha. Jako nemá žádný super schopnosti a má zase strenčku, nebo jako power. Jdu otevírat já. Já mám double Lucky Block, paráda, co tam bude. Vytrhlava a Lucky Bow, je to nějaký lepší nebo stejně trapnej? Pořád stejný, to je na nic. Dej si tu vytrhlavu na sebe, ne? A co tím jako získám? Ne, můj bože, tady jsou také blbosti. Cože, kde to je pal Diamond Block? Aspoň nějaký diamante. Jako to je docela dobrý, teď otevírej ty horníku. Káš, co to je? To je nějaký evil potion, chci to někdo zkusit? No, já to fakt nechci, já musím použít Kyďákovu vodu, protože moje je pryč. Kyďáku, co jsi udělal? Já jsem u mě spadl blok normálně. Já mám taky pryč vodu. Hej, Kyde, co děláš? Co děláš, bouchale? Mě ta voda se zastavila. Já vám tu vodu pustím, pojďte nahoru. Počkejte, já jsem vymyslel mnohem lepší a efektivnější způsob, jak se tam dostat, než je ta voda. O, zmrzla, jaj. Kyďáku. No koukej, jak jsem to vymyslel, půjdeme tady sem. Jo, půjdu tady sem pod ten blok a tady potřebuji jít nahoru, tak já udělám to, že vezmu slime a písten, jo, ten písten položím takhle, na to dám ten slime a teď to aktivuju, já to dám čím aktivovat, máš na čím aktivovat horníku, nemáš třeba button? Jo, mám tlačítko, počkej. To chci vidět. A, tak to nebude fungovat. Achy, jo, ty jsi mě strčil. Tak to maskej pořád dokola, to tě boostne víc, ne? Jako to je možný, počkej, já to vyzkouším. Nemáte někdo tu vodu, mě by se hodila, no já mám vlastně ale levitation, takže to nefunguje úplně tak. Já jsem tady dál tu vodu. Já mám u sebe vodu, jdeme. On má oveska, tak já půjdu přes jeho, Kyďáku, seš pěkně zlej. Ne, onku, promiň, jako jsem fakt nechtěl. Kyde, ty jsi fakt strašný. Já ti to pustím, nebo já nevím. Kyde, proč mi to pořád zamražíš, ty jsi strašně zlej. Já jsem řekl, chtěl jen jít normálně, to samo zmrzlo. Já ti zničím něco, třeba tady teče voda teďka, nebo přes země, no, tady ještě tak postel pro vás. Já už jsem tady, kde máš postel? Za tebou. Jdu otevírat další Lucky Block. Lucky Potion, paráda, ty se budou hodit a jdu se vyspat na postel, oveska si můžeš otvírat. Tak jo, otevírám, co to, zombie, hlava a vitr, můžeš za chvilku udělat vitra? Můžeš si tu hlavu nasadit? Ne, já už mám tu diamondovou čepku právě. Kyďáku, otvírej. O můj bože, vička, pozor! Ta tvoje máma mě fakt vydesila. To bych nechtěl. Moje máma není čarodějnice. Tak hezká není, ona je jetli, tak se hosí. Zlato, to mi je teď na nic, můžeš ho veska si. No ještě horník je pozadu, on dostal nic. Já se nic nedostal, chyno, co tady za skem? No jo, máš smůlu. No tak já jdu otevírat, další armor. Nechceš mi ty kaloty dát, když máš dvo... fajn. Dobrý, jako můžeš se ode mě odkoupit, mám pořád tak diamantů. Nevím za co. Záleží, co máš, něco dobrého. Za pusu od mě. No a nebo. Tak to v žádném případě, já tě porazím bez diamantů. Kde můžeš? Co tam bude? No to je bobe. Ty jo, tohle padlo, chytaj. Pouchala. No, co ti padlo? Ne, bobky, ach jo. Kde? Fuj, to je nechutný, horníko, otvírej. Já bych si chtěl dát bobky, prosím, tam jsou bobky. A co tam máš? Vodu. Co? Proč vodu, ach jo? To je lapis. A já už jdu nahoru, tak tady vyplavu. Já už vidím cíl, zbývá jenom posledních asi 6 Lucky bloků. Tak tohle bude napínavý, jdu otevírat první. Dobrý Lucky Block, chceš, abych ho... Počkej, já ho sejmu, vydrž blesk. A ty blesky jsou až moc OP, se začínám trošku bát. No, prohraješ. Můžeš otevírat ty blesku jeden. TNTčka, to se mi nebude hodit. Tak, teď může asi Kyďák. To mě fakt zajímá, co nějaká padne. Ne, slán. Co to je? To je nějak unlucky. Ne, to měl být Lucky spíš. On je strašně silný, jde ke mně, hej, umři. On to tady úplně ničí, co se děje. Au, kdo mě zabil? To jsi udělal sám. Jako já jsem to zničil, jo? Ne, ty jsi tam hodil ten svůj void. Jako já dokážu prakticky ničit ty bloky. O můj bože. Ne, já znova padám. Pochančí celou mapu, to je strašný. Já nic neničím, to jsem neudělal na schvál. On úplně nicitel. Já nejsem žádný ničitel, já se omlouvám. On je neohrabanej strašně. Nejsem neohrabanej, nepomluvej mě horníku. Tak se pojď podívat, co mi teďka padne, mi padne bedrock armor určitě, pojď sakový, jo. Pojď už plavu nahoru. No už jsem tady, můžeš. Co? Ironový armor, cože? To je celkem opa. Jako je to docela dobrý, lepší než to, co mám. Já oveska si, teď otevírám já, co tam bude? Slime! On jde ke mně, ten slime jde ke mně, pomoc! Zase slime, to není možný. Já jsem se vás snažil zachránit, ale oni to tady pořád žijou.
blesky! Zase jsem mrtvej. Dobré, zabil jsem je. No, to bylo tam pěkně otravný. Já vyplavu nahoru a můžeme otevírat další lucky block a teď otevíráš ty oveska, jestli se nepletu, ne? No jasný, tak já jdu otevírat, já jsem si všiml tomu hož. Au! Co tady máš na oze? Oveska si, co to bylo, proč umřel? Ty jsi mě zabil, ty jsi mě střelil tím lukem. Ne, to jsem nebyl já. Jo, no jasně, že jsi to byl ty. Ty jsi troller. Kdo chce to otvírat teď? Já otevřu, ten kdo není, všichni jsou pryč. Tak jo, můžeš, Hero. Hero Villager, co nabízí? Tyjo, ten má dobrý obchod, to koupím, tohle péru, díky. Co jako nabízí? Koupil jsem si sekeru. Co tady hází zase? Promiň, to byl omelky, děku. No, já se otevřu svůj poslední blok, a co tam bude? Liba, kde to ona je vtipná? To je nemokide. Jak jako vtipná, co není vtipný? No, koukně se na ní. Jakože oranžová? No, dám si do luky. No, ukaž, co je syn. Co s ní jako je? Ona spadla dolů, co tam je? I'm funny, jsem vtipná, o můj bože, kde ta ryba není vůbec vtipná, to bylo trapný. Je, kam zas padáš? Je, další dia. Kde pomoc? To už tam nezakláně, mám jedno sledítko. Dobře, no tak tady už jsme asi otevřeli všichni, tak můžeme plavat nahoru. Poslední dva bloky tady nahoře. A já bych ten finální fight dal ve vode. To bylo nejlepší lucky bloky, které tady jsou určitě, tady ty dva. Jako jo, tyhle budou asi fakt hodně opa, nebudeme dávat ve vodě, dáme to v té aréně, to bude nejvíc férový. No a ve vode by to bylo mega férový. Ne, to teda ne, to bys měl velkou výhodu, kdy já jdu otevírat a ho. Ne, mě to akorát vymazalo podlahu a tady láva, ale jsem se tomu naštěstí vyhnul, protože můj element má slow falling. Počkejte, já se jdu dívat, co tam padne vám. Oveska si půjdu sem, můžeš otevírat. Okej, oni asi spadli dolů, to byly nějaké lamy. Jako, co jsi tam dostal ty? Co koukne. Doufám, že něco hodně dobrýho. Trapný věci, horníko otvírej! Já jdu na to, asi dám sušenku a můžu jít na to. To mě zajímá, jaký element na Lucky Block Race vyhraje. Lucky Použny. Jako díš, že jsi mi tady udělal cestu. Já vím, já jsem hodně hodný. To jsi nemusel, no nic, já jdu otevírat poslední, finální elementální Lucky Block. Okej, mám tady Iron Sword, ale tady mi není sám mnohem lepší. Oveska si otvírej tu trudu trudu! Tak sleduj. No, takhle se mi to líbí nakonec. Ty máš Lucky Použny, počkej, já si dám taky takhle do inventáře, ty se budu moc hodit a teď otevíráš ty horní. Teda kyďák nebo horníka chcete? No tak můj horníku. Tak jdu na to. Ne! Pacha, co to je? Gast, zabijte ho, zabijte ho! Nechce mi tam diamond block, mě padlo. Kyďák, on ti to vytěžil? Ne, já tam mám ten diamond block pořád, ne? Jo, já ho vidím a možná ti to bude chtít horník vzít, já ho radši kryju. On ho zničil. Počkej, horníko možná zničil tím, že to odpálil. Ne, to bouchalo toho střel, on měl luk, on měl lucky bubou. Dosíte mi 9 diamantů dokole z vás. Tak já ti je dám. Tak jo, horník ti je dá, tak pojďte už asi do finální arény, už jsme všechno vytěžili, tady jsou poslední skoky, takže bacha, ať nespadnete. Tak a pam, jsem tady. Já už tam jdu za máma, ale dívej se, chtěl bych trošku to ti ukázat. Ty nemáš ani diamantový armor. Počkej, oveska si prosím, nemáš ještě jeden crafting table? Ne, já ti ho prodám, ale dívej se. Kde na, ty máš ty diamanty. Jo, počkej, já jsem chtěl jít vyklaftit tu. Já tady skočím dolů. Tak se hlusí, safla. Na co se mám jako dívat? 1, 2, 3, 4. Já to chci chytit, mě to nejde chytit. Fůha, já mám tolik diamantů, já jsem radši vyhodil. Dobře, jsou úplně zbytečné. Teď proto skočil. Počít, já si ještě vykraftit teda aspoň diamond chestplate, protože ten se bude hodit. Ale víc diamantu bohužel nemám, proč jako házal z dolů? Počít, kde ty jsi proto šel? Má, nesal, já jsem spadl. A ty jsi zase diamond bloky? Ona mám dost diamondů i bez toho jako diamond bloku na full armo. Tak, já se teď nabiju hezky manu. Počkám ještě než přijde kyďák a pak můžeme dát poslední finální elementální souboj. Podle mě vyhraje můj temné energie, jako blesky jsou docela dobrý, ale jako bojím se tě trošku veska, abych řekl pravdu, ale ne za stolek. No měl by se z mě bát, jestli ještě udělám nějaké jídlo, protože jsem teďka dostal z téhle bedny. Au, horinku, co děláš, to bolí. Podle mě vyhraje element země na plný čáře. To nevím, uvidíme, kdo vyhraje. Kyďáku, jaký myslíš, že vyhraje element? Já, to je jasný. To si nemyslím. Každopádně všichni lidi by měli dát podle mě like, než tenhle elementální souboj začne. No to by měli 100% a stejně vyhraju. Oveska, si to si fakt nemyslím. Ty bys viděl, kolik mám teďka věcí, už musíme začít. Počkej, teď nemůžeme, čekáme ještě na kyďáka. Já jste nemůžu, počkejte. Už po mě střílíte, horník. Horník, co už asi co umí jeho luk, ale on je úplně trapnej. Kam si nastoupnou? Můj luk je nejlepší. No, pojďte tady do té arény a můžeme asi pomalu začít, no, takže jdeme to odstartovat. Já můžem. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď! Ha, horníku, dívej se! Au, co to je? Ne.
Já jsem vypán. Tak? Ha, ha. Já jdu zpátky, já jsem přežil, neboj. Tak jestli jsi přežil, tak můžeš přijít zpátky, no. Co se tady skrýváš, ty jeden, pozor, blesky. Ne, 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 blesky, pomoc, pomoc. Tady dostal nějaký extreme damage. Da bom. Já tam pošlu vždycky jenom tady ty náboje energie a uteču pryč a budu se schovávat, aby vás to zabilo. Ty děláku, kde jsi, já tě zničím. Tvojí mámne. A u někdo po mě střílí, někdo po mě střílí, co to je? A tady vidím taky někoho. O můj bože. O můj bože, ne, já jsem umřel. Tak nás pojď sledovat. No tak bojujte, já se budu dívat. Pojďte sem, jsem zpátky, vy nubové. Jo, už jsi tady zpátky, tady jsi. Já naštěstí nemám fall damage, tady jsem neumřel, ty nube. Jakože ty blesky ho nezabili one hitové veskaze, já myslím, že jsou silnější. Bom, no jsou silnější. Já ho zabil o veskaze. Au. Kdy on vyhrál jako element vody, děláte si ze mě srandu. Co, já jsem vyhrál? Jo, už jsou všichni mrtví, kde? Kde ty jsi vyhrál, gratuluju. No, uze. Vypadá to teda, že asi nejlepší element ze všech je ten vodní, to jsem teda fakt nečekal. Já taky ne. Já jsem byl lepší, on mě zabil, protože tak malý, kdyby byl normální velikosti, tak prohrál. No, jako jo, ale... kde gratuluju a myslím si, že si o to zasloužíš odběr. Já tady to mi odběr, i když nemám YouTube kanál. Můžu dát odběr mě a nakupit Bohaše.cz.